práci je toho čoraz viac. Cítí svět důležitý projekt. Win-win, baby. Win-win? Ale beze mě. A doma. To se nemyslíš vážně. Stále to isté. A tak řekni mu něco. K tý červený by to chtělo větší kontrast. Je to umělec, jako já. Aha. Nečakané priateľstvo. Ježiš, jste v pohodě? Jej ukáže... Přespala jsem u kamarádky. Ale ty nemáš kamarádky. Čo skutočne potrebuje. Třeba ti trocha nezodpovědnosti prospěje. Česká rodinná kinopremiéra... Kde mama? Jsou rekvačeři. Tak ty nevíš, kde je tvoje žena. S Petrou Hřebíčkovou. Někdy je dobrý na čas zmizet, aby si zjistil, co vlastně chceš. Matka na úteku. V sobotu o 20:40 na Jojke.